Modul nulového bodu, často označovaný zkratkou ZPM, je zdroj energie vytvořený antiky, který je schopen dodávat obrovské množství energie. Jedná se o jeden z nejmohutnějších známých zdrojů energie, který byl vyvinut antiky před několika miliony let během jejich prvního obývání galaxie Mléčná dráha. Vizuálně se modul nulového bodu podobá velké průsvitné skupině převážně oranžově zbarvených krystalů o výšce přibližně 1 metru a zhruba válcovitém tvaru. Při aktivaci vydává ZPM ze svého středu žlutou záři, přičemž po úplném zapnutí zařízení se nahoře rozsvítí malý červený kruh. Toto osvětlení přestane svítit, jakmile je ZPM odpojeno od toho, co napájelo, nebo když je zcela vybité. Samotné zařízení slouží jako kryt uměle vytvořené kapsy subprostoru. Z této kapsy je odebírána energie nulového bodu, dokud nedosáhne maximální entropie, načež se kapsa zhroutí a zanechá za sebou nepoužitelnou schránku. Stejně jako mnoho jiných typů antických technologií jsou i moduly nulového bodu založeny na krystalech. Krystaly, které tvoří plášť ZPM, jsou v mnoha ohledech podobné krystalům upravenými goaldy a tokry. Červené krystaly obsahují potřebné programy, které umožňují ZPM poskytovat energii antické technologii, když je ZPM propojeno s vodičem, zatímco žluté krystaly fungují jako vyrovnávací paměť, která zabraňuje katastrofickému přetížení. Krystaly ZPM jsou prakticky nezničitelné a mohou zůstat funkční stovky tisíc let. Životnost ZPM je nepřímo úměrná nárokům na výkon. Pokud se ZPM nepoužívá, udržuje si svou úroveň výkonu po neomezenou dobu. I když jsou však vystaveny neustálému namáhání, budou ZPM dodávat energii po tisíce let, v závislosti na stupni zatížení. Energie generovaná 3 z nich umožnila štítu Atlantidy přežít tlak několika set stop oceánu po dobu 10 000 let. Jediné ZPM by při téměř plném výkonu dokázalo poskytnout dostatek energie, aby štít odolal neustálému bombardování vrejckými mateřskými loděmi po několik dní, než by byl vyčerpán. ZPM, alespoň ty s nějakou energií, vydávaly zvuky, které se podobají hudebním tónům, ale jsou tak tiché, že je žádný člověk nemůže slyšet. Mohou je slyšet jen druhy se zvýšeným sluchem, jako jsou koané. Skutečnost, že lantelané často hledali alternativní techniky, které nevyžadovaly energii ZPM, například obranu Atlantidy proti ledovcům ve tvaru hrotů, naznačuje, že proces výroby ZPM nebyl levný ani snadný. Modul nulového bodu vytvořili antikové před několika miliony let během svého původního obývání galaxie Mléčná dráha. Je známo, že v galaxii existovalo několik základen poháněných ZPM, včetně Theonas na Praklarušu, antické základy na Zemi a Atlantidy. Zdá se však, že mnoho dalších antických míst v galaxii je poháněno jinými prostředky, což může naznačovat, že ZPM bylo vyvinuto relativně pozdě, v době jejich pobytu v galaxii. Zatímco většina základen potřebovala k plnému napájení pouze 1 ZPM, městské lodě, včetně Atlantis, jsou navrženy tak, aby fungovaly na plný výkon pouze při současném napájení trojicí modulu nulového bodu, ačkoliv k aktivaci většiny systémů obvykle stačí jen 1. ZPM patří k jediným známým zdrojům energie, které jsou schopny účinně napájet ovládací křesla, štíty a hvězdný pohon městské lodi. Během prvního obléhání Atlantidy byla Atlantida poháněna 3 ZPM, které nakonec dokázaly udržet štíty města a zároveň zadržet několik set stop oceánů po dobu 10 000 let, dokud město neobjevila expedice Atlantis. Na řadě světů v galaxiích Pegas a Mléčná dráha, které kdysi kolonizovali antikové, lze stále nalézt ZPM staré tisíce let. Jsou však poměrně vzácné a mnoho z nich se během staletí jednoduše ztratilo. Po odchodu antiků z galaxie Pegas byli jedinou rasou schopnou vytvářet ZPM replikátoři. Taury se poprvé setkali se ZPM na planetě Praklaruš, kde napájelo štíty chránící antickou základnu. Bylo odpojeno od řídícího křesla základny a převezeno k napájení dronových střel antické základny v Antarktidě, aby bránilo Zemi proti Anubisově flotile. Původní ZPM antické základny bylo již vyčerpáno. Později bylo připojeno k bráně v SGC, aby usnadnilo vytáčení mezigalaktické adresy Atlantis v galaxii Pegas, čímž se zcela vyčerpalo. Poté bylo použito ke lsti proti Bálovi. Doktor Rodney McKay, hlavní vědecký důstojník expedice Atlantis a člen hlavního průzkumního týmu Atlantis, objevil ZPM na M7G677, kde se používalo k napájení generátorů elektromagnetického pole chránícího řadu vesnic na planetě před útokem Wraithů. McKay ho přivezl na Atlantis v naději, že ho použije k napájení města,
ale brzy ho vrátil, když zjistil, že je příliš vyčerpané, než aby jim mohl být k něčemu užitečný. Goa'uld Camulus objevil v antické základně napůl vybitý ZPM. Sám ho nemohl použít a tako v rámci spiknutí s Bálem natřel těkavou sloučeninou, která na elektrický výboj reagovala explozivně. Přinesli jej do SGC v naději, že se skrz něj sami zničí. Navzdory Camulově snaze plán nakonec selhal, když doktor Bill Lee sloučeninu náhodou objevil, když bylo nutné základnu ozářit gamma paprsky. Odhadovaný poloměr výbuchu ZPM mohl pravděpodobně zničit celou sluneční soustavu a přinejmenším by zcela zničil Zemi. O'Neill nabídl Camulovi možnost použít ZPM k zabití Bála. Generál mu však dal vyčerpaný ZPM a ponechal si ten jeho. ZPM zanechali místním obyvatelům na Daganu Antikové, kteří pověřili Quindosim, aby ho pro ně chránili. Opakované vyvražďování Wraithy zlikvidovalo jejich členy a zničilo místo, kde se ZPM nacházelo, ale novému bratrstvu se ho podařilo najít s pomocí expedice z Atlantidy. Protože se však nejednalo o Antiky, nové bratrstvo jim ho odmítlo dát. A raději se ho rozhodlo skrýt v trvalé víře, že se Antikové vrátí a nakonec si odmění za jejich věrnost a oddanost, aniž by si byli vědomi skutečnosti, že Antikové jsou dávno pryč a jako takový se do galaxie Pegas už nikdy nevrátí. SG-1 objevila v Egyptě ZPM, které dříve patřilo goa'uldskému nejvyššímu vládci soustavy Raovi, který si zřejmě nebyl vědom jeho vlastností a používal ho jako předmět při náboženských rituálech. Pomocí časového jumperu se vrátili v čase a ukradli ho. Poté, co omylem změnili časovou linii, rozhodli se jej schovat pro budoucí objevení tam, kde věděli, že zůstane v bezpečí. Poté, co alternativní SG-1 opravila časovou linii, bylo toto ZPM později objeveno a použito k vytáčení Atlantis k vyslání posil, aby se připravili na nadcházející útok Wraithů a poté nainstalován na Daedala, aby zvýšil účinnost jeho hyperpohonu a mohl dorazit včas a být užitečný během bitvy o Atlantis. Po příletu bylo ZPM použito k napájení štítu Atlantis. Po úspěšné lsti, která měla Wraithy přimět, aby si mysleli, že město bylo zničeno, poskytlo ZPM Atlantidě stabilní dodávky energie po další téměř 2 roky. Následně bylo vyčerpáno, aby se alternativní Rodney McKay mohl vrátit do své vlastní reality. Na planetě Halcyon našel Shepardův tým fungující ZPM, které pohánělo Dolmen, antický stroj, který chránil planetu před Wraithy, ale ztratil se, když byl Shepard nucen ho zničit a přestože ZPM mohlo přežít neporušené, bylo pohřbeno pod tunami trosek a předpokládalo se, že bylo stejně vyčerpáno. Na planetě Heliopolis 2 našel Shepardův tým antickou laboratoř obsahující 3 ZPM. 2 z nich dosáhly maximální entropie a byly zcela vyčerpány. Třetí byl jen částečně nabitý a Shepard s McKayem ho dále vyčerpali, aby mohli ručně vytočit bránu. McKay pak vzal 3. ZPM na Atlantis v naději, že jednoho dne najdou způsob, jak ho nabít. Shepardův tým později našel na planetě Polruso tucet ZPM, ale podařilo se jim získat pouze jedno. Zatím dalších by znamenalo riziko zabití většiny obyvatel planety. Toto ZPM umožnilo Atlantidě přežít krizi zařízení Exogenesis. Vyčerpané ZPM bylo stovky let uloženo v archivu Genii. Ladon Radim si uvědomil, co pro Atlantidu znamená a použil ho při svém státním převratu jako součást plánu na zajetí plukovníka Johna Sheparda a úderného týmu, což by stačilo k tomu, aby se Cowen odhalil. Pravděpodobně bylo zničeno při jaderném výbuchu, kterým Ladon zabil Cowena a jeho nejbližší okolí. Na zmrzlé planetě mimo galaxii Pegas, Shepardův tým ji pojmenoval Dead End, našli další antickou laboratoř. Tam Shepard našel několik funkčních ZPM a vzal alespoň jedno částečně nabité. McKay ho použil k napájení poškozené hvězdné brány, ale před odletem z planety se jim ho nepodařilo obnovit. Neznámý počet ZPM poháněl městské lodě Adham a Discenu. Předpokládá se, že byly ztraceny nebo zničeny, protože Admach byl zničen, když se mateřská loď a v případě Disceny byly ZPM zanechány Johnem Shepardem a McKayem, protože město pohltila smrtelná infekce. ZPM bylo použito k pohonu podsvětelných motorů lodi Tria během její cesty téměř světelnou rychlostí z galaxie Pegas do Mléčné dráhy. Vliv relativity znamenal, že pro Antiky, kteří byli členy posádky lodi, uběhlo jen velmi málo času. Poté, co byli zachráněni Daedalem a vrátili se do svého města, převzali Antikové kontrolu. Poté, co Asurané zaútočili a následně obsadili Atlantis, nainstalovali nejméně 2 další ZPM k napájení hvězdného pohonu.
Shepardovu týmu se podařilo Asurany zničit a tyto ZPM získat. Navzdory McKayovým prudkým protestům byly dva poslány zpět na Zem. Jeden pro pohon antické základny a druhý pro pohon Odyssey. Zbývající ZPM byly téměř vyčerpány, když Asurané zaútočili na Atlantis pomocí satelitní zbraně. Nakonec dosáhli kritické úrovně a Atlantis uvízla ve vesmíru. Protože jejich ZPM nebylo schopno pohánět hvězdný pohon, expedice se vydala k Asuranům pro náhradní modul. Po úspěšném dokončení bylo získáno ZPM, které bylo použito k opětovnému napájení hvězdného pohonu. Expedice pak dokončila svou cestu na M35117, která sloužila jako nový domov Atlantis. Toto ZPM převzalo úlohu pohonu Atlantis, přičemž jim zbylo dost energie pro jejich potřeby. Když Wraithové bojovali po boku Taury a cestovatelů v bitvě o Asuras, Toddovi se podařilo ukrást zásobu ZPM ještě před zničením planety. 3 z nich byly použity k napájení klonovacího zařízení Wraithů, aby posílili jejich počet natolik, že mohli porazit Taury a konkurenční Wraithy stejným způsobem, jakým porazili Antiky. Přemohli je díky svému počtu. Tyto ZPM byly pravděpodobně zničeny spolu se zbytkem zařízení, když do něj narazil úl, který Atlantis získal. Také použili neznámý počet ZPM k napájení úlu, čímž vylepšili každý systém na nepřekonatelnou úroveň. Vylepšené zbraně posíleného úlu dokázaly prorazit štíty BC-304 během několika sekund a jeho vylepšený trup byl prakticky odolný vůči útokům. Snadno odolával zásahům plazmových paprsků i dronů. Oba tyto druhy zbraní byly schopné normální úlovou loď snadno zničit. Posílená loď byla také dostatečně odolná, aby zvládla mezigalaktickou cestu hyperprostorem na Zemi. Nakonec jí zničila jaderná zbraň, která v ní vybuchla a která pravděpodobně zničila i ZPM. Kromě ZPM pohánějících mateřskou loď poskytl toto Atlantidě další 2 ZPM k pohonu hvězdného pohonu, k čemuž ho přesvědčil Shepard jako akt zloby vůči svému proradnému podřízenému, který mateřskou loď ukradl. Pomocí ZPM byla Atlantis schopná dosáhnout Země kombinací svého hyperpohonu a experimentálního pohonu červí díry. Nakonec město nemělo dostatečnou palebnou sílu, aby porazilo úl. Město se nedokázalo vrátit na oběžnou dráhu a přistálo poblíž San Francisca. Zamaskované, aby bylo zajištěno pokračující utajení programu Hvězdné brány. Nakonec bylo rozhodnuto vrátit Atlantis do galaxie Pegas díky úsilí generála Jacka O'Neilla a Richarda Woolseyho, kteří donutili IOA. Se 3 ZPM poháněnými hyperpohon by Atlantis byla schopna urazit cestu mezi Zemí a Lantelou za pouhých 9 dní. Po 7 dnech cesty se však na okraji galaxie Pegas porouchalo jedno z indukčních polí hyperpohonu kvůli poškození v bitvě a začalo odebírat obrovské množství energie, aby rozšířilo hyperprostorový koridor. Ačkoliv pomohlo vylétnutí z hyperprostoru, škody už byly napáchány. Hyperpohon byl tak poškozen, že ho Taury nebyli schopni opravit a ZPM byly vyčerpány na 20% výkonu. Posádce se podařilo přistát z Atlantis na relativně blízké planetě, která byla okrajově obyvatelná, ale proces vyčerpal ZPM dále na 9%. Krátce poté byl doktor McKay zajat novou Wraithskou královnou Smrtí, která ho dokázala přeměnit na Wraitha. V domnění, že je lojálním chytrákem ve službách královny Smrti, byl Quicksilverem, McKayův wraithský pseudonym, schopen vést úderný tým na Atlantidu a ukrást jednu z jejich ZPM, který použil, aby pomohl vymyslet způsob vývoje technologie štítů pro wraithské lodě. Ronon Dex navrhl záchrannou misi do Satedy, aby prozkoumal sbírku antických artefaktů svého národa. Přestože získali další ZPM, ukázalo se, že v něm je jen trochu energie. Quicksilver si naštěstí včas uvědomil svou pravou identitu a pomohl týmu z Atlantidy zachránit ho a zničit wraithskou loď, na které Smrt uchovávala ZPM. Expedici se podařilo získat další ZPM z téměř 97% neporušené energie z antické výzkumné základny. Město tak získalo dostatečnou sílu k tomu, aby se mohlo utkat s loděmi královny Smrti v bitvě, ačkoliv ke zničení jejich sil stále potřebovali pomoc Toddovy flotily. Tak, toto byl celý rozbor a historie ZPM. Jinak díky moc za sledování, za podporu ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství nebo donateu. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu zahrnující videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info o dalších videích, streamech a dalších zajímavých věciček.
Ještě jednou díky moc, že mě sledujete, uvidíme se u dalších teorií, lore nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patronu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se někdy příště.